Vydejte se s námi na dobrodružnou expedici s charitativním podtextem Walk for Help. Myšlenka cestovat a pomáhat se zrodila před rokem, kdy se Pavel se svým kamarádem Koudym ve spolupráci s Charitou České republiky vydal na 370 km dlouhý trek, aby upozornil na problém humanitární krize v Sýrii. Díky této cestě se podařilo pro Charitu vybrat 267 807 korun českých. Vašek zas dokázal pochodem známým pod názvem Pěšky pro Matěje vybrat 40 000 korun českých, kdy za 24 dní přešel od nejzazších východních krajů naší vlasti až na nejzápadnější cíp. Jejich zkušenosti byly základem pro vznik projektu Walk for Help, kde součástí dobrodružného příběhu můžeš být i ty. Tato expedice začíná na úpatí Himaláje v městečku Lehu a pokračuje přes hluboká údolí, zastíněná do nebe se vypínajícími horskými štíty. Zavede nás do míst, kde se zastavil čas. Navštívíme buddhistické chrámy i izolované himalajské vesnice. Naše pouť povede přes město Dharamšala, místo, kde našel útočiště Dalajláma 14. Naše cesta má za cíl upozornit na potřebu podpory vzdělávání malých tibetských dětí ve vesničce Demul, která je jednou z mnoha malých a izolovaných vesniček v údolí Spity, ležící ve výšce 4350 metrů nad mořem. Chceme též upozornit na tíživou situaci obyvatel v oblasti Sindhupalčok v sousedním Nepálu, která byla loni zasažena ničivým zemětřesením. Naše výprava bude dobrodružná a nebezpečná, ale společně s Charitou Česká republika a Most pro Tibet to zvládneme. Budeme rádi, když nás podpoříte a tím se stanete součástí naší pomoci v této oblasti. Pomozte nám zviditelnit problémy, které si zaslouží pomoc.